Ach jo, konečně konec práce, to jo. Ach jo. Jo, nějaký zajímavý počasí. Zapadá slunce. Je nějak hnusně. Něco se sem blíží. Začíná pršet. Jo, bude bouřka, no to se mi pojede fakt skvěle. No. Nezajímavá cesta domů. Toto vypadá jak nějaký apokalypse prostě, nebo co se děje? Proč se tak strašně rychle setmělo teď? Jak se to stalo? Já se tady zastavím. A zavoláme jenom, že jsem za chvilku doma. Co to tamhle přede mnou je? Vypadá jak nějaký, já nevím co, tyjo. No, hodně divný to je dneska. Hodně divný den, hodně divná noc, hodně divný večer. To je tam na té hoře. Já jsem se ještě zajdu podívat. Už jsem skoro u toho. To fakt vypadá, kdyby tam bylo prostě nějaký UFO. Co to je za zvuky? Divný. To je reálný UFO. Kolik jich tady je? Co to děje? Se k tomu zkusím podívat trošku blíž. Co to děje? To září. Kde to jsem? Kde to jsem? Pomoc? Jak se odsaď mám dostat? Já jsem... Kde mám oblečení? A proč mám nějaký trenky mimozemský na sobě? Já se odsaď musím rychle dostat. Musím se dostat pryč. Já jsem blbec, proč jsem... Co jsem u toho UFO dělal? Proč jsem tam k tomu šel? Už nemůžu. Musím trošku vydechnout. Ani telefonu sebe nemám nic. Mě to odhodilo mezi nějaký dvě hory. Bez oblečení. Nevím, jak se mám dostat domů. Nevím vůbec, kde jsem. Pořád je obrovská bouřka. Nevím, kolik hodin jsem prospal. Třeba už za chvilku bude den, ale třeba už jeden, já nevím. Hele, tamhle most.
Musím se dostat k tomu mostu. Tam je strašná zima. Už tady to klouže. Tady to přeplavu. Tak. Hele, tam jede auto. Takový kousek. Třeba se odsud dostanu. Zvládnu to. Už jsem skoro tady. Jsem u silnice. Kde to vůbec jsem? Tady jsem ještě nikdy nebyl. Zkusím ještě běžet kousek. Třeba najdu nějaký barák. Tam bych mohl zkusit zůstat přes noc. Asi na nějaké oblečení. A co to je? To bude možná nějaká... nějaká restaurace. Ale vypadá to, že už mají zavřeno. Když mi aspoň ten telefon, mohl bych se podívat, kolik je hodin. Třeba přeběhnout na druhou stranu. Ten mě asi nikdo nenabere. Řekl bych, že v takovém počasí je každý zmatený a neví, co má dělat. Tak radši projede a pojede dál. Doufám, že mi to nikdo nesrazí, že se nebude myslet, že jsem nějaká obluda. Teď. Kdyby jsem na druhé straně. Tamhle je moře. Já vůbec nevím, kde jsem. Možná bych mohl zkusit ukradnout auto. Když jsem to uměl. To zkusím. To se dostat dovnitř, ale... Když tady zrovna pojede málo aut. To je strašně nápadné tady. Tady to nepůjde, musím se dostat někam... Někam jinam. Ale tady... Tady nikde jinde auta nejsou. Doufám, že si nikdo nedával pozor, jestli ano, tak se v prdeli, ale... Pojedu trochu rychleji. Ať z toho nemám nějaký velký pruser. Potřebuji se dostat nějakým způsobem zpátky do města. Hele, tam je UFO. Tam podle mě bude město. Už to poznávám. Teď už stačí jenom rovně po dálnici dál do města. To je naprosto apokalypsa tady tohleto. Co se tady děje v tom městě? Musím se tam rychle dostat domů. Musím se rychle dostat domů a zkontrolovat, jestli jsou všichni v pořádku. Jsem skoro doma. Tak jo, rychle.
tudy a rychle dovnitř. To? Se tady někdo? Prosím, jste tady někdo? Prosím. Kde můžou být? Venku už je klidnější počasí. Cože to UFO vzalo taky? Co se s ním mohlo stát? Nevím, co se s ním stalo. Ale musíme jít najít.